tatuando. Matias Kutíkovi padalo na nejvyšší tata. Míša Hajzlová to tam, Míša Vantulová to tam poletem brala. A je tam přesně za Lukášem Matíkem, Matias Kutík. Míša Vantulová, tam nám to někdo ze střů zahodil. Berátky, Berátky, tam vidíme jednoho ze střů a poprosím doktora. Takže v cenu Matias Kutík, na dvojce Míša Vantulová, 75 returák na trojce. Pak je tam Pavel Jindřich, čtvrté. Na čtvrtý pozici ze čtyřkou a retírá se tam, takže něco vymyslí na Míšu Vantulkovou, tak tam tu druhou pozici vydá. Takže vítěz Matias Kutík, Míša Vantulková 2, Marek Jurák 3, Pavel Jindřich 4.